Ahoj, já jsem Michal a tohle je Glide Ride 2 od značky ASICS. Je to silniční model s dropem 5 mm. Tento model disponuje technologií GuideZone, která má za úkol vést běžce do dalšího kroku s nižším úsilím. Tato technologie funguje na základě plátu, který je zasažen tlumením fly foam a s lehce kolíbkovým zakřívením celé boty vás odhoukne dopředu s nižším úsilím. Přední část boty je dostatečně široká a padne téměř jakémukoliv typu chodidla. Skvělé držení paty je pro ASICS typické a tak noha drží na svém místě, jak má. Tato bota je jedna z nejodolnějších bot, co se týče životnosti. Určení na dlouhé tréninky, tempové běhy, tak i regenerační běhy, a to vše právě díky technologii GuideZone. Takže je velice všestranná, ale upozornil bych, že pouze na asfalt. Na jiném terénu hrozí riziko podvrtnutí právě díky své tuhosti, která je tak efektivní na tvrdém, rovném povrchu. Momentálně Glide Ride 2 je moje hlavní tréninková bota. Díky za zhlédnutí a čau.